A teď jedna radostná zpráva, kterou jsme odhalili v ranním vysílání Nového dne. Kolega Libor Bouček se stal otcem. Syn Albert se narodil už v úterý. S novinkou se ale kolegům i veřejnosti pochlubil až dnes. My tě samozřejmě moc gratulujeme za celý tým. Já věřím, že to společně ještě tak jako v úvozovkách oslavíme po našem tady v Novém dni. Ale no. Jak se zžíváte? Jaké jsou ty první momenty, to nadšení? Já jsem v úterý večer zažil fakt asi nejsilnější emoční vypětí, nad kterým člověk vůbec nemá kontrolu. Je to okamžik, kdy se v člověku zrodí úplně jiný druh lásky. Libor svému synovi vybral jméno, kterým mu už teď věští zářnou budoucnost. Já si myslím, že potřebujeme v téhle době co nejvíce rozumu a mozku. A Albert Einstein byl největší myslitel 20. století. Moderátor byl u porodu. Na pořádné seznámení s Albertem si ale bude muset kvůli současným opatřením chvíli počkat. Člověk nemůže chodit na návštěvy, logicky díky téhle složitý době covidový, ale byl jsem u toho s respirátem FFP2, jsem tam do toho dýchal. Málem jsem se udusil, protože vlastně já mám jenom podporovat to dýchání, já jsem dýchal taky. Vlastně já jsem to i moderoval trošku, jsem zbytečně mluvil, ale toho jsem se nejvíc bál a nakonec k tomu došlo. Prostě zbytečně jsem tam povídal a ptal se na otázky, které jsou nemístné, ale zase na druhou stranu tak se tak živím a to se nedá vypnout. Na celý rozhovor se šťastným otcem se podívejte v pořadu Showtime dnes v 19:50.